Jsme v koupelně, protože jdeme se podívat na podcast roku, kde nic nevyhrajeme, nám to nevadí. Přesto tam jdeme. My tam jdeme z vděku vám, jak to mám říct? Za to, že jste nám poslali nějaký hlasy, tak tam jdeme, ale na 90... Z úcty k vám, tak ano. Z úcty k vám tam jdeme, protože jsme vděční za každý hlas, který jste nám poslali, protože jste nám to i posílali, že jste posílali třeba ze všech mýlů z celé rodiny, to mi psáhli lidi, takže to si moc vážíme a proto tam jdeme. Ale nic nevyhrajeme. Ale to nevíš. Ale vím to. Ale... A já tam volala nějaký podcastový mafii a zeptala se, kdo vyhraje. Já vím, kulavý, ale... No, ale každopádně... To by bylo překvapku, kdyby byť. Ale já vím, že ne. Ale každopádně, včera jsme si říkali s Odmi, že na to teda prdíme, že nepůjdem. Ale pak jsme si řekli, že právě, že z úcty k vám půjdem. Mně jde zvuk, mně nejde zvuk, musí vám mít zvuk. Mně zvuk funguje všem. Tak a... Už tady žáštiny a bude to trošku... Tak aby to asi pak položila. No tady. Počkejte, já udělám takovou technickou věcičku. Protože Agáta je velká influencerka a nemá tady ten strach. Myslím, že to bude držet. Nezběž mi mobil, mám nakřivo. Jde zvuk. A už jde zvuk? Už to jo, slyšíme? Jo, jde. Jde. Jinak, já jsem dneska točila s brákou Super.cz, takže já jsem nalíčená. A Orny točila sebe na zahradě, jak pije kafičko, takže nalíčená není. A jelikož jsme... Já jsem viděla ten Armagedon před těch doktorů. To je jako prohlídka, jako je ta čtyřletá, tříletá, strašný. No a takže Orny nemluvím já. Máme na to zhruba tak 15 minut, ale malu rychle. A tak co bych tam mohla dlouho. Takže, vidíme malou Mimku. No tady, ano. Já jsem jediný člověk, který má jako portréty v koupelně, nikdy jsem to neviděla. Ne. Takhle od kosti, ne, by to nemělo být. Ale to se potom obrazy byla. Ty vydržej. Jsou i vodělnomí. Jasně. Tak, co dopita? Dopita na zahradě seká trávu, viděla jsi to? Ano, seká latinu a seká trávu v mikině, což nechám, protože Mimku je asi 50 stupňů na slunci. Je statečný. Ale my jsme byli v bazénu, takže my jsme... Máme zima, vy máte rozbitý, to vyřejmání. No, máme. Chudáci. Tak, si to podrž, já tě budu nějak líčit, no. A ty si povídej s holkama. Sakra, takový dobrý pistáci jsem tu jedla. Tak, ještě tady byla možná si ježišmarja. Musím se pak udělat culík, Agy. No, to jsem si dělat sama, vlastně. Já jsem myslela, že skala, nejsem kadeřnice. Počkej, asi bych měla říct, co píšou holky, vy? No, ještě byla tady možnost, že mě chtěla předat do rukou my, aby mě nalíčila. Ale mě na rozdíl ode mě líčit umí. A počkej, a tebe to sluší, koukni na tom světle. No, protože mám super filtr. To je filtr? No, jsi si myslela, že jsi tak pěkná? Já jsem si říkala, že jsem jako nějaká bledá Božena Němcová po smrti, že vypadám. Ježišmarja, koukaj, já jsem tak stěna, to jsem jí možný. Já mám to máš nějaký pro albíny? No, ty vole, doufám. Ježišmarja, ona vytahuje úplně oranžový make-up. Do prdele, ty vole. Já to tak umím, ty vole. Jako, že mi umíš obliče? Nebrala jsem kvůli tobě štětce, protože stejně máme většinou ty jiné zážitky, které nás líčí stejnýma. To už je jedno. Ty vole. Ty je hrozně bílá. No tak ti udělám celou oranžovou. A co jsem byla na tom Survivoru, je to už všechno v prdeli. No tak na Survivoru si... Ale já už si dávám totiž 50, víš? Proč? Na obličej. No abych nebyla stařena brzo. Jo, tak třeba samoopalovák si nedám, teda ten SPF. Samoopalovák. Ne, že já se nemažu nikdy jako ničím. Teď jsem ho viděla na Uslovákovou, která mě si nikdy měla prděl. Ty vole! Já jsem jí viděla na reálných fotkách a říkala jsem si, holka, kolik ti je, ona byla na 45 dnů. Jako... Ne, že 45 by byla stáří, ale prostě jako ono je... To jsem ti chtěla říct, kámo. 10 míň, ne? Já myslím, že ona bude smačí než já. Zavři oči. Podle mě tak 35? Je to příjemný? Jo. Okay, nekomentujte to, jo. A jinak já jsem byla včera na prohlídce s Quentinem. A ptala se mě, jestli se mnou sestra. Wow, zavři oko. Takže tě neznali, takže nejseš neznáma, jak jsi myslela, veď? Aha. A mě to potěšilo, paní Bahorna. Jako holky, takhle, je tady trošku světlo trošku. Na hovno, jo? Tady píšou, zdravím vás očičky, malá sráda, a jste pěkné. Proč z toho make-upu nemůžu dýchat? Trošku jako mě dusí. Ale prostě to je make. Mě. Já jo, za mě snad Míru. Míru už nebudem řešit, jo? Jo. To jsme řekli. Pro... Já se budem čistit ty doliny.
Co? Agáta, super. Se s tím nesere. Ano, tak se mnou se určitě nesere. Ale budeš krásná. A já ti věřím, ty jsi hezky namalovaná vždycky. Když mě nalíčej. Já nevím, co tě tím... A taky jsem tě viděla, že jsi slíčila sama. Ty krávo. Co? Nic, nic. Uděláš mi jako cosplay? Že se lidi vůbec nemám cosplay? Tak ty nebudu, máš manžela, ty můžu mít cosplay. Ty taky. Já taky. Ha, dneska můžu mít všichni cosplay, zavři oči. Neboj. A měla jsi někdy cosplay? Jo, dělali jsme si ho s nejlepší kámoškou. Jako fejkově? Jo, fejkově asi v pátý třídě. Pátý? Nebo možná četí. A i když to se divím, když jsme mluvili o tom kouření v první třídě. Kde máme děti, tak Orvě má asi doma a já je mám taky doma. Viděla jsi moje děti, že jsou tady, že jo? Jo, viděla jsem je a už jsou strašně velký. Normálně vždycky, když je leto, tak vždycky hrozně vyrostou ty děti a tvoje děti vyrostly ještě před letem. Škoda, že holky neuvidí. To je velká škoda, protože jsou krásný. Dneska Orny řekla, že má Roza stejně, můžeme o nich mluvit, o těch mých dětech, no jo. Že Roza má stejně modrý oči jako já, nebo brátě. Jo, to jsem řekla asi v druhé větě, když jsem vešla do baráku. A už hrozně mluví. No, a on tam byla, ale nikdo jí nedozumí. Jo, ale hrozně hlasitě, jakože se chce strašně prosadit, co se mi líbí. Tak je třetí. Baby nebude sedět v koutě, bych řekla. Dobře oči. Teď jsem zrovna chtěla něco přečíst, jak tě hrozně miluju, holky. Agáto, kde máš podprsenku? Agáta má hezký prsa, nemusí je nosit. Tak já právě povzal. Ale máš to skoro... Aha, počkej, kdyby si šla jako ta skoro popíku. Kdyby se to skákonala, nastříkala tou... tím ostřikovačem z kompy. To jsem vůbec nepovzala, tenhle její model. Já to už nevěděla, co? Že? Míše, nás tam zvali, jsem ti chtěla říct na tuhle akci. A my jsme řekli, že přece nepojedem do Brna, že to je hrozně daleko. No hlavně já jsem věděla, jako, o čem to bude. Tak to já ne. Já jsem ti ještě lákala a těžká, že to bude šit akce, pardon. To je prý největší modní událost v Brně. Viděla jsi, co ty lidi měli tam na sobě? No tak já nevím, proč to tak přepískli. Protože to bylo... Ne, protože nevidíš, že se můžu jako hezky oblíkat i jako... I v Brně? Já si srandu. Že málo je někdy více. Jo, to jsem vám chtěla říct, že na ten podcast roku, to bude ještě vtipný. Ségra nám, že se umístíme, tak ségra nám vybrala oblečení. A radši odletěla z republiky, takže se bojíme, co nám vybrala. Já si to zkoušela, Orvi ne, Orvi jsem to ukazovala přes telefon. Já to nějaký takže... overal, a já když mám overal, tak to většinou mám zařízlý až ke krku, takže se bojím. Dobrý, že jsi si vzala tyhle pěkný šatky. Takový. Tak půjdeš v nich. Tak víme, že... Ne, já jsem si vzala ještě jedny jako prosichr, jedny bílý. A to je boty. Aby si neřekla to. Že nemáš boty. A pojedeš se mnou v autě? Jo, pojedu, protože on nemá nový auto. Ne, nemá. Máš? Máš, jak si pár jsem říkat. Pepaš, jak já to nesmím říkat, bo mě si taky prásko, jaký máš nový auto? Ale promiňte si to, ale jeden je vás to, když si, že si jdeš pro nový auto. Můžeme ho přivezet zadarmo. Jo, oni přivezli paši tady. To je super spolupráce. Ne, to já jsem se musela zaplatit, ale jako ten dovoz byl zadarmo. Škoda, že to auto ne? To a myslíš, že jako nějaký influenceři dostanou zadarmo auto? Jako Porsche? To myslím, že ne. A jaký jsi dostala ty? Jsi skoupila? Jasně. Ona nám to řekne podcastu, protože tam se nelže při živáku může. Ne, nelžeme. Počkej, tak já se fakt kouknu, jestli kdo co píše. Doufám, že uložíte milu Ornelku nejvíc. Já to jsem si přečetla zrovna fakt, ok, hrál. Nelžu. No, a Jana Dopitová, což je moje švagrová. Jo, tady je, ano. Ty tváře takhle ne. Ale já je to dobrý. Počkej, co? Já jsem nesmí se ještě kouknout. Ježišmarja, hle, tady vypadám bíle, ale v tom zrcadle reálně vypadám jako černoch. Nekoukej se, já hned přijdu. Ornelo, vyhledej. Dobře, já se nekouknu. Tak hlavně, dobře, Orny, nádherný šaty, odkud jsou? Jo, tak ty jsou z Bali Secret, jak jsme měli tam ty šaty, jakože podle nás udělaný, tak oni tam dělají takovýhle různý šaty. Já vím, to přímo od ní napsala, jak ona se vůbec nevím, o čem píšete. Jinak koukejte, kolik tady Agáta má různých lahviček, jako já mám třeba jenom jeden make-up. Ale tohle? No, a to ale jsi... určitě jeden make-up máš třeba 12 let, že jo? No, jasně. A ty se do rána co posypeš? Ne, já už vydržím všechno.
Ne. Já se normálně i koupu v Sázavě a ve Vltavě. Počkej, takže... co já? Ale tady, z druhé strany. To mám i já? Jo. Ty vole. Ještě jem něco spadne. Co to je? To, je zase, to jsou moje šminky. Je. No. Mhm. Vždycky žiju do drogery, tak tam nekoupěj. A já sedím na záchodě, koukejte. Ježišmarja, tak počkej, co tady se píše? Mně se to nějak to... On, jestli jste to auto neukradli, tak ho nemusíte tajit. Ne, ne, neukradli. Ne, ne, já si na ně vydělala, byla dojatá, když si ho koupila. Bylo to fakt hezký, koupila si první hezký nový auto. A teď se ani stydí, ale nebojte, já s ní pojedu v tom autě, já vám dneska rám natočím normálně do storíčka. Ale je to tam čistěnky, ještě to je krásné. Tyž tam nesmím koutit? No to nesmíš. Zavři oči. Maximálně mi to vidí. Máš ještě koníček, já jo? Já mám, dneska já jsem ho dávala ven. Odnela 15. Já Agáta 15 včera. Takže všichni odnela 15. Ne, Agáta 15. Ať vyhraju. Tak. To jsou takový dostihy, vy. Dostihy a sásky. Ty byla, abys nebyla hezčí. Ty mi dáváš červený stíny? Ne. No hlavně mi nedávají červený. Mědý. No dobrý, mědý, to je v pořádku. A ten tvůj filtr, ten čiš úplně zkresluje barvy. No, ono je to dobře, že vidíš i takhle přes ten filtr. Já se bojím, že se leknu. A, nebo se mi to líbí a budu tě chtít zabít. Ale zavři oko. Zároveň se budu bát, že mi chceš zmátit. Tak ti to neřeknu. No a ta výhoda. My jste prostě starší. Ale zbyla jsi někoho někdy? Jo. Ale nedělám to ráda. Dělá to ráda. Silná. A já jsem se taky furt, já byla furt v ředitel. Jako kvůli čemu? Koukej nahoru. Jsem někoho zmátila. Zmátila, no. Zbalila učitele. A víš, že jsem učitel žádný nelíbil. To si nevím, když jsi starý. Yeah, ty byly moc malý, víš. Já zavřu, až neslyšet ty žvoucí děti. Je, protože nesmíte slyšet ani zvukovou stopu dětí. Oni vlastně tady vůbec nejsou. Ale jsou tak roztomilí a mají stejně blondětý vlasy. To můžu říkat, víc? Já nemám zákaz. Ne, ty si můžu říct normální storičko s mýma dětma. A Rozo má už i culík. Tak, super. Neboj! Mm-hmm. Jak nemůžu do zrcadla, ale do toho filtru se podívat můžu, to je strašně zábavný. Od tebe. No. A píšem ti, Agátko, děkuji za slovový kód Silbu. No, to aha. Vážně píšou, nej to tajný profil tvý švagrový. Ne, já si srandu. Tak vlastně oni ty jejich nový krémy. Ty. Jo, já jsem... Ty mi jdeš dělat venku, ježíš, já se bojím. Co se bojí? Ukaž, si ní vůbec sluší linky. Je, fakt, já asi budu být zapiska. Cože, jak? To snad sluší každému. Jo. Zavři. Já jsem jako natáčíš pod paždí. Já vůbec nevím, no. Já teď jsem se ti dotkla prsa. Tak kdyby si nějakou zkoušku, jsi vůbec ani nedotala. Neboj, to ještě není. Jdu na druhý, pak potáhnu tušku. Že prej ty stíny by chtěli rozmazat. Smaz holky. Vůbec ještě nejsme ve finále. To mi co říkala, ale se soustředím. Jak to bylo na výletě? V těch Valticích? No. Moc hezký, všem to doporučuji. Pak šla se mnou ochutnávku vína sama dopoledne. A pak mi tam trošku padaly už láhve. Jako ono tam máte, že si loknete a máte plivat do té jakože vázičky, nebo jak bych to popsala, ale já jsem to hodně jako pila. No tak, protože bys to plivala, věď na holky šetřili. No, ale za hodinu si zaplatí 450 a je tam asi 120 vín a každý můžeš ochutnat. Takže kdo je tady z Pěťara, jdi tam. Asi bych měla vyvět zážitka. Tak. A ty jsi tam byla týden přede mnou, co jsi tam dělala ty? Šla jsi taky do toho salonu? Šla. Ne, to jsem nešla. Jsem šla do podzemí. No, já jsem nešla teď. Bálovku. No, to jsem, bych bývala šla, ale prej, že s těma dětma to nejde, no. No, já tam byla bez dětí. Ty kde míny. Ne, protože mám přídavku. Tak. Jsem chtěla říct, co se vychováš.
Ale jako na tenhle výlet je to, jako hele, ty jdete fajn, ale v páru jako s tím jdeš. Ty se umíš ukazovat. Když mi neřekni, my vypadáme jako člověk normální, nebo jsi mě dělá klauna máma? Já nevím. Když mi neřekni, který se může. Jo, víš, že jsi tady byl v trekách v živáku? Ne, byl má kraťasy. Cyklistický. Krišpíne, a těšíš se na ten čundr, jak pojedem? Řekla ti ta máma. No co? Ne, radši ne. Že pojedeme na čundr. Co je čundr? Ty s Quintinem budete spát spolu na louce. I, a jestli bude bouřka, tak i v bouřce. Jo? Mm-hmm. To jako všichni budeme dva. No, když máte zlobej, tak jenom my dva. A asi všichni mám na ty louce. A kam jako tady se domem? Ne, zavřejmě. Aby ses mohl schovat. U na zahradě. Ne, na zahradě, pojď na slopek, u pláže. Aby ses mohl chytat ryby. No, tam můžeš vlastně taky chytat. A mohli bychom si počít člun. A kdy? V létě. Třeba v srpnu. V srpnu, víc jsme řekli, začátkem srpna. Máme na plánu. Začátek no. Jedna až tři. Už si to můžeš zakročkovat do deníčku. Jedna. Quentin se už moc těší. Ježišmarja, jak nejsem Brežněv. Ukaž, co to je za odstín? Co? Brečíc, sousedově z děti. Moje děti tady mají svoji nejoblíbenější chůvu, takže můžete být v klidu. Prý živák měla dělat orny, ať můžeme vidět holky. Tak to bychom mohli někdo dělat. Může se to? Ne. Tak budu dělat, že jako jsou kolem jdoucí. Když za tebou někdo náhodou stojí. Tady, jo, jdeme na vyhlášení podcastu roku. Ukáž. Hej, ona se směje. Ty se teď smála. Že mi to moc nejde. Ty jsi debilní? Tak jestli o mě pak řeknou, že jsem obluda roku. Ještě si dáš podcast roku a obluda roku, tak je to tvoje vina. Už mi tady dává skoro facky. Řekně, jako i kdybychom přišli pozdě akademická čtvrthodinka, hlavně jako tomu, tak a teď si tam úplně, ty si takhle udělá k úhlem. Ale prosím tě, nahoru. Ježiši, nejdřív to dělala jemně a už to začíná být drsný. No. To teď něco spadlo do oka. Nemám tady nějakou zážitku, která by hned tak mohla přijet? Jo. Počkej, já řeknu, co se tady píše. Až vám tam vtrhne malá Roza. Můžeme říkat, jak se jmenuje? A Gušti jsi... krásně líčí, vypadá to hezky. Jo, jenomže je tady nějaký filtr, o kterém ani nevím. Dobře, moči. Dobře, moči, takže pusu můžu otevřít? Jo, dobře. No. A už jsi nějaký lidi, co šli na veřejnost líčila? Ne, můj mámu. A jo? Ty je taky všechno jedno. A poznali ji potom? Ne, proč? Já nevěděla, že jsi všechno jedno. Já nevěděla, že jsi všechno sebe. Ale já mám tři děti, mě už taky všechno jedno. Jinak jsme měli krásný odezdy na ten živák s mámou, veď? Teda na našem hero. Jo. To bylo já jsem říkala živák s mámou, jestli už mám jako. Ne. Ne. Že to bylo fakt jako, ty holkám se to hrozně moc líbilo. A mi se to taky líbilo. A můžeme vám říct, koho budeme mít ve středu jako hosta? Jo. Ne ve středu, my ho ve středu budeme natáčet. A jmenuje se? Tak jo, já to řekneme až ve středu. Počkej. Ne, neřekneme to. Proč to neřekneš? To může být teaser, ne? Budeme říkám. Mít Halinu Pavlovskou. A budeme mít... Já chci vidět, kolik scén je pravdivých díky za každé nové ráno. Nebo dobré ráno? Ten film. Pojel milu vodictví. To neříkej. Já se nekoupím. To se koukni, protože tam pěkně je hodně uchyláren. Já jsem uchylář. Ty máš baterku? No to si asi uděláme taky. Je super, že máme na popět dvě, jdeme na podcast roku a máme popět dvě vybitý telefon. Co kecáš, já to měla v autě v nabíječce. No to je v pořádku. Jo. Jo. Halina je boží, obučí, každé má jiné, do prdele, co? Pššššt. A možná tady trošku zaber, tady tohle. Počkej. Holky, budete mít slovo na Hero Hero? Ne. Ne. Já. Tak vidíte, ne? Ale jako, hele, všichni to Hero Hero zdražujou a já jsem prosadila, že nebudem zdražovat.
Já jsem chtěla strčovat. No a já jsem řekla, že ne. Že prostě my jsme lidový holky. Ty vole, to si přehnala, ne? Ale prosím tě. Ty vole, jako tak tohle v reálu bude strašný. Co to je? Prosím tě, ty to je jaký ten baking? Co baking? No, to baking je, vole... Baking pudr? Ta. Já už si připadám, že jdu do cirkusu. Ježišmarja, jestli se napíše Kordula, řekne, ti se zabývá. Co? Tohle jak už moc nejde. Nedělej z ní Marfošu, táhni. Stáhni... Holky, nechte ke toho. Spánku. To je na Marfošu, ježišmarja. Ale není, prosím tě. Já nevím, mně se to nelíbí zatím. To říká tam tady nějaká slečna. Protože tobě se to líbí, že jo? Ano, mrkni, jestli seš pořádku. Ježišmarja. A nedal jsi to moc vysoko? Jsi krásná. Se podívej. Už se mám podívat, jo? Já nevím, počkej. Cože? Jak nevím? No tak ještě si uděláš řasy, ne? No tak ty tomu určitě hrozně pomůžu. On teď to trošku smázne. Jak to mám už prstama, ty vole. Děsný Marfuša. Ale není to Marfuša, teď tím, teď tím filtrem, koukejte, já mám taky přišel. Nemo. No, ty jsi debilní. Když jsi byla nenamalovaná, jak jsi byla lepší. Je to krásný, orny. A tady to jedno oko mám tady víc. No tak proč jsem to ještě neto, to ještě dodělám. Nechceš si stoupnout do té vany? Jo, to já jsem na tom záchodě, ona by si mohla stoupnout do vany, abych byla takhle jako po tom světle. Teď si takhle, kdybyste viděli, jak takhle budeme sedět. Takže takhle sedíme, jo? A tady je hajzl papír. Až budu chtít breče, tak se můžu vysmrkat. A co, abych to měla dodělávat? Co? Je to perfektní. To jsou ty lidi z té benzy, ty vole. Já to si neumím. Ty vole, ne. No, pak si dáš to trošku do toho voka, ne? No to ty si děláš. Jo, to mi zachrání, vej. No a co bych tak jako na tom ještě jako zdokonalovala? Ale možná mě takhle víc jako kočičí, ne? Můžeš protáčet oči, když ti je líčím. Bože. To je perfektní. A zaštíhli mi ten nos? Jak to dělají takhle tím stínem? Měli? No tím jako bronzem. Jako, chápeš, že mám proti tomu úplně bílou hrud? A já mám jako hnědost odsuť a pak mám... Nemáš, že ti navazuje. To je perfektní. Mm-hmm, že to mám takový jako, jak se to říká, postupní světlo? No, jako bronzer chceš, že to hnědý bronzer na nos, jo? Ale takhle se dělá, takhle a takhle. Ale to dělají bronzer. Čím to dělá? Já že se na nás někoho kouká Marta nebo Zuzka, že musím jí slušný zákon. Nedávejte tam už víc tušky, ale rozmazejte to dostracená štětečkem. Kresavice, super, jen obočí dodělá. Obočí už má. Ale tak mi ho aspoň rozčeš. Dobře. Vypněte na chvilku filtr, no tak já se docela bojím, jako jak to vypadá. Počkej, co to je? To je nějaký gel? No, to si dělá, ne? Aha. Ty máš teda zvláštní obočí, ty jsem si nikdy nevšimla. A to je moje pravý. No já vím, právě. Hezký tvár, mi. Něco udělat. Všichni z něj obdivují, že mám krásný jo. Tvár obočí. Jsi mi přišel jak liška. Jaký má liška v obočí, to jsem si ještě nevšimla. Co? Liška nemá obočí. Prosím vás, řekněte Agátě, že liška nemá obočí a Agáto, jak dělá liška? To nikdo neví. Bože můj, já se bojím. Tak chtěla si to zúžit. To je jenom jakože trendy. Kvěle, to je to mračí. To je super, super hubený nos. To je zúžit i třeba nohy, nebo břicho. Počkejte, až jsem nám pěšný Krista. Světlej. Nic, jak dá řasenku, bude to zase jiné, stíně to trochu pohltí. Prý máme na to tak 15 minut. To už my už končíme. A už doufám, že mi nechceš dát tam doutinku, to už by bylo trošičku privele. Já nevím tohle. Já nevím, ale to je já bych řekla umýt a znovu, tady bych, jo. Co to je? Co to je za barvu? To já nosím. Já to nechci, to ne. Nechci oranžovou. Oranžová jakonce se strašně nosí. Super. Tak jakou ty barvu? A nedám se jenom vlojíček? To už se bojím. Beauty?
A ty máš něco? Jo, a dáš mi už konečně tu odličovací pěnu, no. Ať to potom můžu hezky smajit, víš? Co takovýhle? Jo, máš ráda ty luxusní značky. A co to je? Chanel. Tak to je v pořádku. No to je perfektní. Ty vole, to nejde. Ty vole, co to je? No ten je perfektní. Prostě víš co, pak to vypnem. Ten čivák se válme, jsem tu myju a ono tě dolíčí. Tak a... Počkej, Mercedes dolíčím. No. Ten je krásný. Je to dobrý. A je tohle tmavý? Co, ty oči? Ten lesk? Ne. Prostě si nechtěl, ještě budeš jíst celou dobu, než odejdem něco, takže to si sníš. Dala jsi mi jenom pistáci, který jsem si vzala sama. Tak, řasenku. No to je dobrý na mozek, pistáci. Jako holky, mě to přijde. Je to krásné a mimochodem každý člověk má mírně asymetrické obočí. Období, období. Kleštičky, nebo já mám umělý řasy. Mám, ale mám bez tý gumy. Tam musíš mít gumu, to si urveš ty. Ale Mia má kleštičky, počkej. Možná. Ježiš, a ty vole. Hezký, viď? Ty vole, to je pěkný. Koukni, no. To musíš nějak rozmažit. To já rozmažu. A jsi pěkná, viď? Pěkně to umím. Mám se živit vizážistkou. Chcete někdo nalíčit na svatbu? Chcete někdo nalíčit na svatbu? I vrásky. Chcete někdo nalíčit na svatbu? Ty vole. A když jsi na svatbu, tak ten ženík uteče. Je to perfektní. Ty vole. Já si snad vemu sluneční brýle, jako. Ale tak jako malou tě líp, než kdyby jsi namalovala sama. No tak to ne. To teda jo. Sluší ti to, sluší za mě, super. Holky, držím vám palce. Chcete nějaký slohovej kód, že jo? Jste prdloušky. Ne, nechceme náhodou. Pěkný make-up má Orny. Děkuju, moc jí to sluší. No, ještě vlasy a bude dokonalá. Já jsem vytáhla make-up, který asi vytáhuješ až v srpnu. Ne, já jsem vytáhla make-up, který už jsem měla zandaný, protože já mám samozřejmě mnohem tmavší. Ty máš tmavší? Vypněte filtr, jo? Dobře. No, to klidně vypněte, já jim ukážu celou krásu tohle. Vidíte ten překlad? Napište jí. Je to perfektní, píše Jana. A to je, a tam má český lva. Aha. Česká legenda řekla, aha jo, protože chce nový sushi. Až přijde. Budeš na finále Survivoru v duplexu, Orny? Jo, budu, ale naštěstí mě bude líčit nikdo jiný. Ale bude to zajímavý, protože jsem Mikýře poslala do prdele. Má to super, až se budu vdávat, tak se ozvu, vidíš to? Co si Orny udělá z vlasy? No, to já to si vzala, že si umeju a hovno. To jsem nestihla. Mám tam tunu z toho suchého šamponu a musíme to dát. Uděláš mi Spice Girls? Dany, culík. To já neumím. Co budem dělat? Měla to udělat Mia, jste nějaké oranžové. Taky se ozvu další, už se mi ozdívá na svatbu. Ale jsou barvo slabý. Nalíčená jste hezky, Mia, na obrázku, krásný to je, no. Ale počkej, možná by si měla tady na ten živák na tu fotku. Má to kašlu. Dokud drnova ten drdol? Komu Orny fandí v Survivoru? Ale já bych to přála ženský. Tam už jenom jedna, ne? Ale lesbička, ne? Nebo není? Co? A nevím, to opravdu, co se těším, až to skončí. Ono, jak to skončí, tak se začne prajer, už je pro nevěstu, nebo jak se jmenuje. Jo, ale já jsem nepustila na to. Já jo. A jaký to byla? Já jsem to pustila v jeden den, jsem si pustila první dva díly a pak poslední. To jako, když jsem zkoukala v jeden díl Survivor se mnou. No, a to mi taky stačilo. A do teďka o tom mluvím ve všech pořádech. No. A kdo tě líčil na svatbu? Marta. A na kterou? Na všechny. Aha. Mě už Marta líčí fakt dlouho. Jo, Marta zná, no, Marta. A kde tě líčí na vejk? Ty jsi hezká. Ty mi tušku. Je to pěkný. Ukaž se holkám na světla. Já to vypadám, že mám
vole, desítky, to si mu natenkil s Halinou. Ať se necítí, že je v tom sama. Jak jsi na světla těm holkám? Je to perfektní. Jsi možná i hezčí než já. A to jsem se tak nesnažila. Ne, je to super. Tak, co jsi chtěla trošku? Černo, se čpětkama? Půjdeš ještě na rty někdy? Kdo byl na rtech? Já. Fakt krásný. My jste tak hodný. Ty no. Nechcete, aby se rozbrečela. Tak. No, a teď se nalíčím, teď vám ukážu. Opravdu člověk líčit. Ale mi ukážu, že to ty hadry. A to byl na tohle. To já si jeho prdel nemůžu ukazovat, mám tanga. Ale, ale poslouchej, jde to nějak vysunout? Ne. Nebo to je na ořezávátko? Už vůbec nepíše. Já tak já mám jenom černou. Ne? Čekaj. To je zajímavý selfiečko, tady si můžete holky vidět. Tak počkej, kde to je? A tohle mám dát? Co? Kam? Kolik? Ukaž, kolik tady máš tý okosmetiky. Moc ne. Tohle není moje koupelna. Já vím, to máš ještě jednu v ložnici. Počkej. Je, teď jsem si tady udělala tubku. Tak kolik je? No. A kolik to je? Od 7. A my se oblíknem. A než, spíš než zaparkujem. Ale tam můžeme jít až na dvůr, ne? Když jsme tam jako hosti. Ne. Ne? Tak kdo? Ale já jsem, to nevíte, ale já jsem taková řidička, jakože se toho nebojím. Já vyjdu všude. Normálně jsem byla i na Pražský hrad krámu svatýho Víta. A zastavil mě někdo? Ha, nikdo. Nikdo se neptal, že bych tam neměla. Tak když nějaký dotazy od holek máme. Ale nemáš nějaký pudr, ať se tak nelesknu, jsi mi nedala pudr, ne? No. Tak, jděte tam sami, ano. Jdeme tam sami a kameraman nejde. Proč se ještě, no teď se nás tam točí, ne, na ten podcast. A Tomáš nejde. Tomáš má jde. Po operaci, ne? A on říká, že to jde. Fakt? Tomáš je... Tak to mě možná zachrání s tím make-upem, protože Tomáš... Šéfík naší produkce šel na, nevím, na nějaký zákrok zubní a je bude mít... Bude mít prý na takovou pusu, takže vedle něho se fotím. Takže půjde kvasimodel. On zkoušel si řasy, slušili by ti. Ne, já se toho děsím, že to pak vypadává a tak. Ukažte se nám oblečené. V tomhle jdeš? Ne. Počkej, já myslím, že někdo napíše, že chceme vidět Agátu bez trička, ale nikdo nemá zájem. Jsou to samý ženský. Ohli ty šaty ne, ale jinak si krásná dítě. Já jsem v tomhle přijela jen tak. Model tady mám od Kordulky. Počkej, já se musím ještě... No já se učíšu až potom? Až se oblíkneš. Holčičky, my vám hrozně děkujeme za živák. My se budeme oblíkat. A samozřejmě, že se vám ukážeme v tom, v čem jdeme. Dáme si fotku? Ty jsi nějak začernila v obočí? Vych. Jsem trošku trošku posrala, ne? Ty vole, ale kdyby jsme spojili tvý obočí s mýma tvářema, je to byla konečná. No, tak jo. Jsem hodně posrala to obočí. Úplně, ty vole. No dobře, tak my to nějak doledíme a a nikam nebudeme. A víc, a pak se vyskočíme do bazénu. Tak papa. Kde to tak?